Je asi nejznámějším zubním lékařem u nás, věnuje se také estetické medicíně. Ostatně klinika, kterou před téměř 30 lety zakládal, si připsala dvou milion výkon. Roman Musler je naším dnešním hostem, vítám vás, dobrý den. A krásný den vám i posluchačům a děkuji za pozvání. Na vlnách Českého rozhlasu začíná Alex a host a tím hostem je dnes Roman Čmucler, prezident České stomatologické komory, zakladatel kliniky, která nedávno oslavila dvou milion ty výkony, je to nějaký významný milník? Pro, pro nás vás? určitě nevíme o jiné klinice na světě, která by toho dosahla, takže, takže je to poměrně jako obrovské číslo počtu operací. a Pro nás je to zajímavý tím, že jsme samozřejmě velmi žádaný po celém světě, protože při tom množství výkonů nejrůznějších už se nám staly všechny problémy, co se můžou stát a můžeme v ostatním říct, co mají dělat. Takže teď jdu třeba do Varšavy, já jen třeba, když řeknu, Děti, které mají oheň na obličeji, takové, narodí se s takovými těmi červenými fleky, tak těch my jsme ošetřili 35 tisíc. Takže to jsou třeba studie ve světě 20 dětí, 40 dětí, 60 dětí. A pak řeknou, a co vy v No, 35 tisíc a teď vám řeknu, co všechno se může stát. <laughs> Tak a když se vám dostane, tak se nás můžete zeptat, co s tím. A my jsme to jako vždycky nějak jako vyřešili, ale hlavně víme, co funguje, co nefunguje, takže to je na tom asi, asi hrozně zajímavý. A já moc děkuji těm lidem. My jsme mimochodem třeba, třeba naše kožní oddělení je největší kožní oddělení v republice, naše cévní oddělení je největší v republice, takže většinou si tohle lidi spojují s nějakými fakultními nemocnicemi, uh -huh. ale může to být i takhle. Tak a jaká ošetření jsou teď nejvíce žádaná? My to máme samozřejmě ty různé segmenty, ale máme jakoby v tom v té medicíně jsme zaváděli jak ty botulotoxiny a výplně v injekční a podobné věci, tak pořád se toho dělá obrovské množství. My jsme těch výkonů tohoto typu udělali asi 800 tisíc. <laughs> opravdu jako strašlivý číslo. A pak, je, pak jsou to výkony laserový, třeba laserová depilace. To já si pamatuju, když jsme rozběhli druhý depilační laser na světě, který odstraňoval chlupy. Tehdy Čechy byly největší laserová velmi moc v Evropě, vyráběli jsme měli všechny typy laserů, to jsme od komunistů zdědili, že původně jsme měli tím likvidovat naše nepřátelé na západě a teď pracujeme na podobných technologiích na, na, směrem na východ. Ale, ale, se často jsou tam třeba rusové to výzkum. to je složitý. Takže, takže, to takže, takže je to, je to ne, je to spíš zajímavý, jak ta věda, ono takovýhle věci většinou špičkový dělá 6 lidí na světě, takže si prostě v tom jako těžko vyberete. A jsou tam Izraelci a pak to máte nějakého Araba a teď se musíme nějak domluvit. Ale, ale princip té věci je, že jsme třeba dělali depilační laser, bylo vlákno 2 mm, a depiloval jsem 7 hodin, ale zjistili jsme ten princip, že to jako funguje a dneska jsme řekli, věci běží rychle. třeba zubní implantáty, že třeba podle designu, který jsme udělali v Praze, tak se z jedné korejské fabriky vyvážejí do 105 zemí na světě a spolu s univerzitou v Irvine jsme vymysleli nějaký systémy v zubních implantátech, které se vyváží zatím jenom asi do 35 zemí a myslím si, že to je jako poměrně špičkový. Takže, a to se jsou... vyváží z Koreje a ne od nás. A je těžký, tak tady něco postavit je těžký, že jo. Takže my jsme tady jako nějaký hrdý průmyslník a, prv, a, první, první vůbec živnost, jak co jsem ještě jako zubní lékař, byla malá farmaceutická firma. Začal jsem tady vyrábět léky, ale samozřejmě je to všechno složitý, jako schvalování, termíny, všechno je to těžký. A, a, když jste v Kalifornii, kde je to jako relativně těžký, tak ale všechno hrozně běží. A v té Koreji to je, to je peklo, tam, tam, tam to jako běží, takže... Znam přijel už to celý začalo, takže oni říkali, tady je celý město, který je ekonomicky jako špatný, tak my to tady tohle srovnáme s, se zemí. A ty jsme se rozhodli, že budeme jedničky ve výrobě těch a těch technologií. A já jsem říkal, vyrábíte ty, ty, technologie? Ne, to nevadí, že nevyrábíme, ale během deseti let v tom budeme světová jednička a máme to vymyšlené, že to bude tady a třeba zubní implantáty bude tady šest firem. A proč šest firem vedle sebe? No, aby si konkurovali, a hnali se dopředu, nemůžeme vsadit na jednu a vedle toho bude střední škola, aby tam byl kvalifikovaný personál bude tam učiliště, bude tam univerzita, to zakládáme na zelené louce, tady byly textilky, ty bouráme a tady to všechno bude a teď to udělali. A jak to naplánovali, tak to je jo, malinko, jenom jsou ty korejci takový trošku, jako že třeba řeknou, že něco bude za tři roky, a je to za tři a půl roku. Jo, to ale, ještě jde. Ale prostě strašně, to jako, strašně se to žene jako vpřed a to je ten důvod, prostě má spolupracovat tady, jako člověk by řekl, postavíme fabriku a za rok oni řeknou, pořád ještě řešíme územní plán. <laughs> a jak říkal šéf hospodářský komory, je hrozně těžké, aby někdo investoval do země, kam nevedou dálnice, nevedou železnice a nevedou lodní doprava. Tak jak se se mají ty věci jako To jako už, je, to už je na jednou debatu. <laughs> no. My se podíváme za malou chvíli na zoubek, něčemu jinému. Naším hostem je Roman Šmucler. Roman Šmucler je s námi ve vysílání, jak už jsem v údu říkala, že jste asi nejznámějším zubním lékařem v České republice. <laughs> Jaký je teď trend v péči o zuby? Stále platí dvě minuty, že si je čiš, čistíme nebo změnilo se něco? Ne, tak ty zuby se musí vyčistit, až jsou čistý. Tému. Takže Koum třeba prostě... i dvě minuty nestačí? A dvě minuty stačí, tak třeba fakt jako s elektrickým kartáčkem, který jako je hodně intenzivnější než ruka, nebo to možná za dvě minuty stihne někdo, kde je v tom jako hrozně šikovný. Já vždycky jsem říkal, že jsem spoustě lidí pomohl tím, že jak jsou ty komerční přestávky v těch televizích, takže tak, tak, člověk jako mezi tím si dojde pro ten kartáček a těch 20 minut, co je mezi těma reklamama, ten pořad, tak jsem si klidně těch 20 minut čistil, protože se ty zuby jako nedají přečistit moc, čili je potřeba čistit. jako s tou hygienou jsme těžce na štíru, když jsem převzal zubní komoru, tak jsme měli 0,9 kartáčku na osobu a rok Němci v té době měli šest a američani se blíží až 10, protože oni to mění třeba každý měsíc. A teď už máme, máme 1,8, tak už jsme, tak už jsme jenom, jenom třikrát zanedbanější než Němec. Ale já se bojím, že to, že to čistíme kratší dobu, takže budeme tak pětkrát, šestkrát zanedbanější. A podobná věc je i třeba si v dermatologii, když je to člověk v letě v tramvaji, tak prostě získá takový pocit, a že, že, by to chtělo změnu a víc dermatologů zadarmo to nebude, že to bude chtít možná jako větší hygienu. Takže, takže když si lidi čistí zuby, nemají kazik, to už víme v Americe, ve Švýcarsku, v Německu to vidím. Na Praze jedna, tady na Praze dvě, většina lidí chodí ze slušnosti k zubnímu lékaři jednou za dva roky, jednou, protože co by tam dělali. Že jo? A mě, když naučili čistit zuby, tak vím, že zubní lékaře budou potřebovat jenom, když mám nějaký sportovní úraz, to je asi všechno do konce života. Že jo? Takže, takže, tak to je jeden ten směr. No a pak jsou ty, ale samozřejmě hrozně moc těch lidí, kteří jsou nepořádní, že bohužel extrahujeme zuby, děláme věci. Jiný, jako podivu, jako největší problém třeba takzvaný hledání zubního lékaře má jako i ten, ta střední třída, že ty úplně jako lidi, co jsou, co na to kašlou, v České republice 84% má zubního lékaře na pojišťovnu, já jsem v tom udělal trošku odnuk, tak když jsem to jako předbral, tak to bylo 60%, teď je to 84% Já nějak jako pokračuju systematicky, někdo říká nějaký zázračný řešení, já říkám ne, musíme procento za procentem, a 84% má zubaře na pojišťovnu, ale jenom asi polovička z těch lidí k němu přijde. Mm -hmm. Takže máme třeba spousta pacientů, kteří e, mají registrujícího zubaře a nechodí k němu a chodí jenom na pohotovost. Protože říkají, já kdybych tam šel, tak on by zase nadával, že si nečistím zuby. <laughs> tak, tak, já na, na tu, poho to já tu pohotovost a tam mě ty zuby vytrhají a mám klid. A já říkám, nebylo by lepší ty zuby spravit, no to by bylo složitý peníze, musel bych někam. Takže je prostě část populace, kde, kde to prostě nefunguje. Zbytku populace doporučuju prostě ne, nevolávat někam. Když nemůžete se na zubního lékaře, tak vám to má zajistit pojišťovna, o to si platíte. že to ta pojišťovna neumí, tak si změňte. Jsme na udělali kontrolu u pojišťoven a není ani jeden pacient, který by byl v evidenci pojišťoven, který mu by nesehnali zubního lékaře do roka. Což někdo říká, já pět let nemám zubaře, to mi třeba říkají novináři, říkám, nekecej. Před pěti lety si zavolala někomu, Eh, pak si se na to vykašlala, jo, to je pravda. Ale před dvěma lety jsem zase zavolala. A kolika si zavolala? No, třem. Takže, takže jakoby, anebo volá někdo panicky, ty zubní lékaři nemají nějaký asistentky, takže on rychle zvedne telefon, myslí, že někdo umírá, někdo řekne, já bych chtěl registrovat, on řekne, teď nemám čas a bouchnou s tím. Ale samozřejmě v každé obci, tak nás poslouchá, že spousta lidí na venkově, tak já jsem byl, jsem vyrůstal v příbramy, to nebyla úplně vesnice, tehdy to mělo 41 tisíc obyvatel, takový středně velké město. A i v tom městě jsme všichni věděli, kde je zubní lékař, ke kterému chceme chodit, a ke kterému nechceme. když lidi říkají, nemám. Říkám, jak nemáš? Tak jako přece vždycky se ví v takových městech s výjimkou Prahy kdo je, kde je super, no tak tam přijdu za klepu, ne, slušně pozdravím a řeknu, nemohli byste si na nějaký list a já chápu, že teď nemáte volno, ale třeba za tři měsíce, za půl roku, teď je to prohlídka jednou za rok, se vám to uvolní a, a takhle to jde, takže, takže, zvedáme tu, zvedáme to, musíme edukovat v obě dvě stránky a já se pane ještě s dovolením vrátím k tomu čištění zubu, protože já občas slýchám, čistím si zuby perfektně a stejně se mi kazí a za to může genetika. Jasně. No. Je to argument? A samozřejmě není, je to k smíchu, že protože, Takže opravdu protože ty... geneticky je to... Ne, není geneticky nic. Ty... Vždycky je to očištěné. Ne, i, i geneticky postižený zuby s výjimkou Jedna taková jako vada, že se dítě narodí bez kloviny a ještě to pod tím má poškozený, to nechci řešit. Jo. pár dětí umíme vyjmenovat. Jo. Ale když beru běžného člověka, tak ta genetika většinou spočívá v tom, že táta si byl by čistil zuby, máma si byl čistila zuby a, a dítě si taky byl by zuby. Čili je to nějaká genetika návyků, je to genetika toho, že si večer dáme nějaký sladký nápoje, že si ráno vyčistím zuby po džusu, abych pěkně ty naleptané zuby oslabil. Čili je to, je to spíš spousta takových jako zvyklostí v těch rodinách. Ano, když se budeme bavit, tak my umíme jako vědci najít rozdíl v genetice. A ano, je pravda, že jsou lidé, kteří mají tu sklovinu obzvláště tvrdou. Obvykle to souvisí s tím, že je tam hodně floridu. Takže když si ty zuby nečistí, a třeba mají štěstí, že je hodně toho floridu ve vodě, že jedí tvrdou stravu, to všechno jako je pravda. Ale ty rozdíly genetické jsou malí, Čili ten člověk, když si, ten, ten, člověk, co má smůlu na geny, tak ať si nečistí zuby dvě minuty, ale dvě minuty deset vteřin a, a ten genetický Překoná. Dneska už je to tak jako stupidní, že ty elektrické kartáčky, což je jako je ta budoucnost, tak jako zobrazují, který zub si čistíte a nečistíte. Čili třeba u dětí, já se dívám, teďka je takový novější, že už to není, není ani apka, ale to dítě se kouká, když nějaký zub vynechá, tak ten zub jako nesvítí na tom soklu toho elektrického kartáčku a samo si kontroluje, jestli všechny zuby jako, jako vyčistilo a já se můžu podívat do apky a vidím měsíc zpátky, jestli nějaký zub nevynechalo to dítě. Takže, takže vlastně i ty děti můžete zkontrolovat, super, tohle dřív neví. Dělo. Říká Roman Šmucler, náš dnešní host. Český rozhlas vysílá Alex a host a tím hostem je Roman Šmucler, prezident České stomatologické komory, známý zubní lékař, také do estetiky, do estetických zákroků dělá. Ale my zůstaňme prosím ještě mm -hmm. u té zubní péče. Mm -hmm. Vy jste říkal, že když si pořádně a dobře čistíme zuby, tak nebudeme mít kazy přesto. Nebudeme. Ani něco, A můžeme jíst cokoliv? Nebo jaké potraviny jsou takové Ne, Je, je, je zajímavá ta věc, že když budete čistě opravdu dokonalé, tak i, i to jako zvládne se. Takže když děti třeba budou jíst hodně cukru a budou si čistit zuby, ale úplně na 100%, tak se to jako zvládne. Ale samozřejmě e, u těch dětí jako čistit na 100%, teď prozradím posluchačům, jsme si povídali mezi tím a vyměňovali jsme si zkušenosti, jaké je to met, řekněme, u tří, čtyřletého dítěte dočišťovat zuby, když to dítě tu pusu zavře nebo prostě jako plive ten kartáček, předtím se čistilo v blbě. Takže určitě dobře u těchhle těch dětí, které jsou v tom složitém věku a třeba hůř spolupracují na to dočišťování, tak aby fakt neměli to slat ale hlavně to sladký má nějaký jiný konsekvence. To znáška víme, že to je, že tam závislost podobného typu, jako třeba na heroin, na ten cukr, a že to ničí mozek a ničí to další věci, čili, čili je spousta důvodů, aby jsme se sladkým necpali vůbec. A pak je jako vás zajímá věc, že jako se generálně něco hrozně vadí, je, je cukr fruktóza z hlediska jako zdravý, takže dejte dítěti zdravý džus ráno, to není dobrý nápad. Ale co je úplně špatný nápad, je mít něco, co leptá zuby těsně před zubů. Takže kdo si jako čistí zuby ráno, tak je důležité, aby když si náhodou teda dává nějaký ty pomerenčové džusy, tak aby si pak vyplách pusu vodou nebo, nebo, měl tam nějaký odstup, protože ono vlastně lehce naleptá to sklovinu, takzvaný já se tomu říkalo ostravské bělení zubů, si ostravské krasavice jeden čas vyvinuli za socialismu takový bělení zubů, který použijí do dneška k naší neradosti a to je, že si dají citron vymačkaný na kartáček na zuby a potírají to vlastně tím citronem a ty zuby se vlastně jako naleptají a pak je jako něčím drhnou a jako se to bělí. Tak to, tak to nedělejte, ale podobně se to dělá v Las Vegas s nějakou kyselinou, ty ženský jsou všude stejný. <laughs> ale, všude stejný ale, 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 tohle ne, bělit zuby umíme jako lépe a fyziologicky, ale jenom tím chci říct, že fakt jako citron dokáže dělat velké věci, nebo pomeranč se zubama, takže opatrně. Hmm. Když jste zmiňoval děti, já když si vzpomenu na svý dětství, tak jsem vlastně na první zubní prohlídku šla až v první třídě mm -hmm. a do té doby nic. A teď mi přijde, i z vlastní zkušenosti, že děti dělatem se obecně více kazí zuby. Je to způsobeno tím cukrem a tím, co jim dáváme, tou stravou, nebo se ještě něco změnilo? Česká republika je jediná země v Evropské která nekontroluje, kolik děti mají kazů a jediná země, která nedává peníze na jejich prevenci, i když to má v zákoně. Jo. Takže tady je to mordor jo, z hlediska tyhle ty věci. Jenom všichni, jako furt mají v myšlenkách, že bylo právě bezvadný, že, že se nemuseli o ty děti svoje starat, a dvakrát za rok je učitelka, nahnala ke školnímu zubaři. Tam bylo by obvykle chudák, někde vedle nějaký tělocvičny, nedostal ty anestetika, aby ty děti tam umrtvil, asi pamatuju, jak nás odvrtali celou třídu, asi za dvě hodiny, třicet dětí. Um, tak a, všichni jsme měli hruzu ze stomatologa do konce života, ale všichni na to jako vzpomínají, že to bylo jako hrozně bezvadný. Jo. Ale bylo by to být tak, že v šestém měsíci nejpozději, ty nějaký úhrady jiný, aby se to dělalo co nejrychlejš, přijdou rodiče ke svým zubnímu lékaři s tím dítětem, aby tam chodili jako celá rodina. A to je hrozně důležitý psychologický faktor, že to není nějaký trestný dětský zařízení. A i když jsou tam nějaký kačeři Donaldi, tak to dítě dobře ví, co se tam chystá. A takže je mnohem lepší, když tam jdou s těma rodičima, když vidí, že táta chodí k zubnímu lékaři, že táta taky dostane za uši, když byl čistý a tak dále. Tak dále. Spolu se učí čistit zuby. Čili to všechno funguje a tím se snad zvládnou ty první zuby, aby se takzvaně, takzvaně jako neskazily v těch nějakých třech, čtyřech letech. No. Takže to je, to je hrozně důležité to podchytit včas a uh, už v těch šesti měsících jako začít jako pracovat, že to prořezávají ty první zubky. Hmm. Čili šest, šest let, to je strašně pozdě. To už jako spoustu dětí má třeba všechny zuby schnilý, to, to je fakt jako pozdě. No ano, ale za nás to nebylo. To také, no, no jasně, no, protože to bylo, to bylo to, že vlastně jako zodpovědnost za, za zuby dítěte měla učitelka a, a stát socialistický, že dvakrát do roka to zkontroloval, zjistil, že to je špatný, zalepilo se, co se dalo velmi rychle, a to, ale to není cesta. No vy jste někde řekl, že by učitelky ve třídách mohly provádět kontrolu taková... ale pane Šmuslere, my se k tomu dostaneme za malou no. chvíli. Ve vysílání českého rozhlasu je s námi Roman Šmucler. Pane docente, my jsme mluvili o dětech, o kazech, ale vy jste někde řekl zajímavou věc, že by prohlídku subní mohl dělat i učitel. No, ve školách. dokonce tím bavím celý svět, že tady to vyvolalo protesty učitelů. <laughs> a musel jsem, <laughs> musel jsem, by měli ještě musel jsem v televizi dělat. vysvětlovat, že, že, že ne, tak ta věc je taková, že uh, můj přítel a jeden z nejlepších stomatologů vědců světa, pan profesor Švendeke, který uh, byl v Berlíně v Šarité, tehdy teďka je v Mnichově, tak uh, vymyslel metodu digitální diagnostiky kazu, která jako umožňuje uh, dokonce s použitím takových jednodušších technologií, do budoucna to asi budeme umět i s mobilem, tak ty zuby třeba u dětí kontrolovat každý týden třeba. Jo. A dneska už to funguje tak, že třeba v zemích vyspělejch, složitéch, třeba Maďarsko, dneska když už, když už máte nějaký flek na kůži, tak je aplikace, že si ji vyfotíte a ono vám řekne, jestli máte běžet k lékaři kožnímu nebo ne, se jednou třeba taky dostaneme tak daleko jako to Maďarsko, protože to Maďarsko zjistilo, že to na pojišťovny šetří peníze, tak podobně na stejném principu není to žádný kouzlo. Umíme buď z takových speciálních přístrojů, které jsou infračervená defektoskopie, takže vidíme i to, co oko nevidí anebo z nějaké or, velmi orientačně z prosté fotografie, to může něco naznačit. A my to chceme dělat ve školách, protože třeba začalo se s tím v Brněborsku, že vlastně ty děti problematický z vyloučených lokalit a rodin, tak ty najdeme jenom ve škole. To představa, že by se jejich zubní lékař jako dočkal v ordinaci to je vyloučený, takže chodí dentální hygienistky do škol. Ale my jsme jako dělali takový legrační experiment, že jsme třeba soutěžili, jestli když zubní lékař jenom tak bez rengenu diagnostikuje kás versus učitelka s tím přístrojem a ta učitelka ho porazila, takže to, to jsme jenom tak jako hmm. chtěli demonstrovat tu technologii, že ta technologie už je dneska hrozně vyspěla a samozřejmě jedno, kdo to drží, čili je to asi jako, kdybychom se bavili o tom, že a pro posluchače nebude překvapivý, že umějí fotit s mobilním telefonem, tak tohle je nějaký fotcení s mobilním telefonem plus. Které vyhodnotí, jestli tam kas je či No není. a už dneska si to lidi dělají se znamínkem a funguje to velmi dobře jako dermatologie. Hmm. No. Hmm. Uh. Jak by měla vypadat vůbec správná preventivní prohlídka u zubního lékaře? Protože 10 minut nestačí, to jsou, to jsou vaše slova, a jen se podívat pouhým okem také nestačí. Tak on strašně samozřejmě 10 minut je trošku jako otázka. Na tu pojišťovnu skoro musí, protože víc jako ta pojišťovna neplatí a si tak jako stihnout do, do 15 minut určitě, ale ta předepsaná preventivní prohlídka je popsaná u toho zubního lékaře v České republice jako a velmi ambiciozní, zná třeba mnohem rozsáhlejší než v Německu, takže jakoby my píšeme, jestli máte, se vám nepadají vlasy a, a jak jste na tom s obočím a takový všechny možné věci se píšou. Zní to samoučelně, ale třeba u nás v Asklepionu zubní lékaři každý rok chytí celou řadu zhubných nádorů v oblasti hlavy a krku, prostě prohmatají krk uzliny a najdou třeba, třeba nádory na, na mandlích, který, který jako nejsou vidět na první pohled, jenom prostě jsou větší uzliny a už se pak hledá dál. Takže ten zubní lékař by měl udělat takovou si prohlídku hlavy a krku. To pojišťovna platí hezkými 550 korunami. Na dentální hygienu jedné dívce přispívá tisíc korun že může si dovybrat, co chce. Ten zubní lékař samozřejmě nic dovybrat nemůže, protože má tu lékařskou fakultu a a, a, není ta dentální hygienistka, tak je to prostě v České republice. Jo. Ale, ale souvisí to s tím, že Český stát hrozně nasliboval, nemá peníze, tak to prostě se dělá za 550. Ale, ale, takže ty lidi třeba někdy trošku hůř hledají to zubního lékaře, který by to stíhá, že to musí dohánět jinými věcmi. A takhle by ta prolítka měla vypadat samozřejmě něco jiného, když mám nějakou pacienta poprví je velmi důležitý dneska dělat rengeny, takzvaný bytewingy, Velké velký překvapení, třeba v roce 68 mi je vyprávěl jeden z nejslavnějších českých vědců, jak emigroval v roce 68. V Americe už vyšetřovali rengenem vlastně kazy a zjistili mu, co má vlastně kazů z Prahy, i když byl z významný lékařský rodiny. A už tam v roce 68 se divili, že, že nepoužíváme ten rengen. Já jsem se to nařídil jako komora asi před třemi lety, Senát si mě předvolal, že zbytečně moc rengenujeme, že to <laughs> Soudili. Takže je někdy trošku těžký, ale těch 50 let toho, toho spoždění za těmi Spojenými státy doháníme. Tam už dneska, dneska tolik nerengenují a víc používají ty infračervené defektoskopie, jsou fluoroskopie, či dneska jsme schopní odhalit kazy velikosti mikronů a o co jde dneska třeba ve Spojených státech už není, že hledáme díru v zubu, ale hledáme ty bakterie, jestli tam jsou. Jo, to zná nejenom, které potom způsobí Jo, to ten zná, kas. ten zub může mít různě zvláštní tvar, ale je důležitý, ty nebezpečné bakterie a ty na ně, když se posvítí speciálním světlem, tak svítí. Ale e, v tom našem přidělovém zdravotnictví vždycky se tady říká, že říkají, máme nejlepší doktory na světě, díval jsem se na primáře Sovu v nemocnici na kraji města, to je Česká republika. A ještě je to zadarmo, ty hloupí američané Němci za to platíme, my to máme zadarmo, to jsme prostě kouzelníci. Ale, ale ne, nejsme kouzelníci, prostě za těch 550 korun to prostě už není na úrovni prohlídky, kterou mají děti v Německu a už vůbec ne, co třeba vidíte v centru New Yorku, prostě ne. Za malou chvíli budeme pokračovat, naším hostem je Roman Šmucler. Český rozhlas vysílá Alex a host dnes s Romanem Šmuclerem. Pane docente, vy jste zmiňoval... Spojené státy americké, to, že tam už je vzácnost nalézt možná zubní kas. Jak u koho? A u těch, co se o sebe starají, tak ano. Tak? Tak co tam potom ti zubaři, vaši kolegové zubní lékaři dělají? Estetickou medicínu. My jsme, když jsme dělali v New Yorku, tak jsme zjišťovali, že vlastně není zubní lékař, který by nedělal více a víc estetiku, čili ty lidi zajímají bílé úsměvy. Ona se to u nás někdy jako zesměšňuje, hollywoodský úsměv, ale hollywoodský úsměv to je něco, co ve Spojených státech zkoušíme studenty. A když je o půlnoci zbudíte, tak musíte říct, že musí být vidět přední část, horní šestky při úsměvu a, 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 že přesně 11 mm má být střední řezák, jak mají být k sobě udělaný a snaží se, aby ty zuby opravdu byly krásné. A, a, třeba lidi, jak stárnou, tak se ty zuby obruší a zkracují, takže jako je facelifting, tak je asi prodlužování zubů s tím, jak lidi stárnou, protože třeba ženám ustupuje čelist dozadu v průběhu života, mění se očnice. Dřív jsme si mysleli, že stačí jenom oříznout kůži, třeba jako víčka. Dneska víme, že se mění tvar očí. Teď děláme jakou studii, jak posilovat svaly v obličeji. Češi jsou v tom nejdeál, teď o tom bude špičkový kongres příští týden na hradě, takže, takže vlastně snažíme se jako dělat remodelace těch věcí. No a třeba když těm ženám postupně ta horní čelist ujíždí dozadu, tak si přestanou by vidět zuby, tak se nějak opravují. Samozřejmě i v Americe mají. Kas, a samozřejmě spousta lidí, kteří přijdou z Mexika se strašnýma zubama, jsou lidi, kteří berou drogy a mají děsivý zuby. Já si tu Ameriku neidealizuju, ne ale, ale zrovna tam, kde třeba působí, část mý rodiny, ten na Manhattanu, na pátý Avenue, tak tam aby kazledal. No. Hmm, hmm, hmm. <laughs> Takže se zaměřují spíš na to, aby ty zuby hezky vypadaly. No, protože a... už vlastně ta starost o to zdraví je pryč. Jediný, co dneska je, že je zajímavý. Lidi, kteří čistí poměrně velmi slušně, pokud mají jako velký problémy s metabolickým syndromem, jednoduše řečeno jsou tlustý a ono to tak jako úplně není, ale mají problémy s glykemickou křivkou, tak řada těch lidí má parodontopatie, laicky se tomu říká parodontóza, i když relativně slušně čistí. Oni to jako když čistí úplně super, tak i to se jako vyřeší. Takže hodně řešíme ty parodontopatie a dneska jako neuvěřitelný a třeba když byla parodontóza, tak já jsem se učil, že to je v té době jako onkologie. To z nás říkalo, kdo je svatý, jde na onkologii nebo na parodontózu, stejně nic nevyléčí, ale aspoň těm lidem pomůže v tom nezvratném konci. A tak jako ta onkologie dneska se vyřešila a spoustu nádorů, zvládáme úplně suverénně, ne všechny, ale spoustu, tak já jsem dneska úplně v šoku, co zachráníme za zuby. to přijdou lidi se zubama, že se to všechno vyklá. A když ten člověk jako má jenom trošku jako chuť spolupracovat, tak my ty zuby třeba všechny zachráníme. Čili to, to takový to jako trhat zuby úplně zbytečně, mě to jako dere srdce, ale spousta těch lidí, kterým politici s darmo, stomatologa zadarmo, on to prostě nemá zájem a jenom hledají někoho, kdo jim vyextrahuje ty zuby rychle na pojišťovnu. A paradoxně to není problém, to je docela slušně zaplacený, takže, takže jako to, to mi nedělá problém. Já takových lidí dělám několik každý týden. Že říkám, já nemůžu najít zubního lékaře, já chci, aby mi někdo vytrhal všechny zuby, zuby a udělal mi protézu, tak to udělám, jsme hotoví za pár minut, on je šťastnej, ale já jako zubní lékař s krvácím, protože říkám, tohle bychom možná všechno dokázali zachránit. A říkali, jo, to myslí... a bylo by to tak hezké. Jo, to myslíte, jako že bychom chodili k sem k vám, já nevím, třeba jednou za tři měsíce a že bych si každý den čistil zuby. Jo, to myslíme. A nestalo by to skoro ani korunu, no tak to nechci. No dobře, ale pak se jedná o tu estetiku a když zachráníte dobře zuby, které už uh, se zdá, jsou nezachránitelné, hmm. tak jak potom vypadají? No, někdy nevypadají dobře, ale dej se hmm. ještě různě jako upravit, ale máte pravdu, že jsou lidi, kteří třeba jako chtějí nějaký super změny a pak třeba nám jako to je ale třeba jako to, co nás tady netrápí a třeba v Americe největší kšeft vlastně v parodontologii jsou plastické operace dásní. ty lidi, když jim ty dásně trošku jako ujedou a ty zuby se podaří jako zachránit, tak jsou velmi zajímavý výkony na to, aby zase ty dásně vlastně v uvozovkách trošku přerostly ty zuby a, a jsou to jako právě starosti, které my tady jako úplně nemáme. Že my se jako snažíme, aby ty zuby v té puse jako vůbec vydržely a aby to nějak jakž takž vypadalo a ty lidi většinou um, jako tady jsme takový bohužel na té východní Evropě takový jako radikálnější, takže ty lidi, ty lidi jsou buď a nebo, to zná, buď to všechno vytrhát a udělat to všechno nějaký falešný a všechno to vypadá docela slušně, a nebo to všechno zachraňovat a, a, třeba jako v tom Německu je víc jako diskuze o každém zubu. Roman Šmucler je naším dnešním hostem. Český rozhlas vysílá Alex a host. Dnes je naším hostem Roman Šmucler. Mluvili jsme o čištění, mluvili jsme o kazech. Co uměla inteligence? Vy jste jejím zastáncem? Tak já jsem přímo psal nějaký takový jako guideline, jak se mají lékaři řídit, stomatologové umělou inteligenci, teď pracují na guidelineu no pro všeobecnou. Takže až to přijde za několik let do České republiky z Bruselu, říká, který byl bez Bruselu, to vymyslel, tak to jsem já. Už teďka jako hodně věcí dělám, takže jsem na teď letím do Bruselu za dvě hodiny. A, většinou se snažím ty věci tam vymýšlet, že tady z Češi jsou překvapení, co v Bruselu schválili, nebo jak někdo tam odkyve. A já se snažím ty, ty guideliney, já nevím, teďka třeba se má zakázat tam algám, tak já chci, aby to nebylo tak rychle, vysvětluju to těm lidem a spoustu věcí a snažím se to vždycky jako napsat. Rovně. Jako inteligence bude super a dneska to máme tak, že třeba když se navrhují zuby, tak my, že ty zuby dneska už nepřekvapujeme ty lidi a děláme jim dokonalý provizory a jak si myslíme, že to je dokonalý, neošklivý, jak se předtím nám říkají naši učitelé, udělej to pěkně hnusný, aby ten pacient měl radostí definitivní práce. Ne, snažíme se to dělat dokonalý. Ty pacienti nám říkají, co se jim líbí, nelíbí, a my to pak naskenujeme. Ale třeba ty designy všech těch věcí už dneska dělá umělá inteligence a, a když se umí využívat, tak je prostě skvělá. Ale pacient by měl vždycky vědět, že třeba v rukou umělé inteligence. Tak a je něco, k čemu byste umělou inteligenci nikdy nepustil? Nebo jí maximálně absolutně věříte? tak já absolutně si jí věřit nedávám, jsem teďka nedávno dělal nějakou publikaci, je zajímavý, a ona prostě věrohodně si vymyslela publikaci, včetně toho, že sfalšovala stránku z Web of Science, a bych tomu skoro jako věřil, jsem se chtěl spojit s tím autorem, a zjistil jsem, že neexistuje. Ale, ale takže, takže to mě ta agence má, prostě musí se kontrolovat, a, je to prostě strašně zajímavé, snad na dlouhý povídání, a asi bych ji nepustil k manželce a k dětem, tam bych chtěl jako být sám. <laughs> Myslím teďka stran, stran péči o zuby a čehokoliv s tím souvisí. Ne, více a víc. To já myslím, že vůbec jako tady nikdo netuší, co jako přichází. Spousta lidí přijde o práci, spousta věcí bude jinak. Nedal bych dítě dneska na zubního technika, protože strašně moc věcí budou, bude dělat umělá inteligence a tak, jak to vidím ve Spojených státech, třeba jako aplikaci, že se naskenujeme zub a teď vám vyběhnou ceny v laboratořích po celém světě a s dodacíma lhutama, smáčknete čudlík a mezi tím to ta umělá inteligence nadizajnuje, zeptá se vás, jestli takhle ta korunka má vypadat, vy řeknete, jak by se to mělo upravit, ona přijde s novým návěrem. Jo, to je úplně něco jiného. Ale to je hra daleké budoucnosti. To je hra současnosti v Aha. Americe a i do Čech to dorazí. Jako třeba já zavádím zubní implantáty a ve Spojených státech už to hodně dělají roboty. Děkuji, že jste tu dnes s námi byl. Já Docent Roman Šmucler. Ať vás zuby nebolí, mějte se fajn. Alex a host.